morning. Jeden bod si dále jako smysl. Já za třetí, Kašpárek, hrála pátá. Z populárky Udívek probíhají druhé pokusy. Soutěž zatím vede Bátora Hulková z Libereckého kraje, výkon 547. Na druhém místě Tereza Parásková z Prahy 522. Lidí souboj vítězný, který si nakonec dobíhá. 248. Markéta Štolová to byla. Tereza Šumová z Prahy na druhém místě.155 dává. Jo, tyhle cína se tam mohla, tak se dala pozdě zpátky. Já tam byla přesto, krásně. Velice dobře běží pražská dáma z Natálie. Dáme to dál od Kristofy, jo? Posun to od Kristofy. Kristýna Šelkunová z Jihočeského kraje. Vlastně nejlepší hráčka bude mít Anna Kozlová. Kozlová na boku Picová. Ve čtvrté dráze se dobila pro vítězství Anna Kozlová z Jihočeského kraje.
Dáš to Kristi, pojď pojď. Saltová druhý požádky. Saltová ruka, pojď. Přístovka. Sami vidíte, že se běží drahá. Celá přístovka. Moravského kraje a dobře běží i Kateřina Gabriová ze Zlína. Silvie Cahníková z Jomoravského kraje. Poslední pátý běžák na 300 metrů. Jo!